Já myslím, že tady ve Fontáně v Chuničanech tady takhle narváno ještě nebylo, jak to vidím. Tady je opravdu dneska, to je bomba, teda kolik vás přišlo, to je sem zase přátelé. To je bomba, no díky. No já krom toho, že je vás tady spousta skvělých lidí, tak tady máme taky jednu oslavenkyni, musíme jim přátelé zaspívat písničku, protože je to Varuška Čemišová a Jirka jí posílá píseň, protože prý si zaslouží a prý dnešní narozeninám to bude takovej dárek pro něj. Takže, jestli znáte film Láska z pasáže, tak tam zazněly tři písničky, takže Varunko, já tě zaspívám. To je taková ta scéna, kdy Taťána Kulišková sedí v tom vagóně a vzpomíná na svým hovodního. No, prostě největší z nálezů a stane. Nebo se to neskončí, já se zničím.